Strana 58, dolní žlutý rámeček, je nadepsaný povrch krychle. Vidím zde nějaký vzorec, tady ještě složitější a výpočty. Pojďme se podívat na video a všechno si postupně vysvětlit. Takže povrch krychle. Povrch krychle získáme, když sečteme obsahy všech jejich stěn. Značíme ho velkým písmenem S rychle má šest stejných stěn ve tvaru čtverce. Takže tady se nám krychle rozložila v síť. V síť šesti, šesti čtverců. Jeden. No a ten čtverec má strany asi 3 cm. Ten druhý také. No musí to být totožné čtverce, jinak bychom z toho tu krychli nesložili. Takže šest čtverců o stranách 3 cm. Obsah jedné stěny vypočítáme. S rovná se A krát A. Tak. Krychle složená, síť krychlé. V našem případě 3 cm krát 3 cm rovná se 9 cm čtverečních. Takže třeba tato stěna má obsah 9 cm čtverečných. Obsah šesti stěn vypočítáme. S rovná se 6 krát A krát A. S rovná se 6 x 3 cm x 3 cm. S rovná se 6 x 9 cm čtverečných. Po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté, 9 cm čtverečných. S se rovná 54 cm čtverečných. Takže povrch krychlé... S rovná se 54 cm čtverečných. To je naší. Pozor. Při výpočtu musí být rozměry stran uvedeny ve stejných jednotkách. To je důležité, to někdy v zadání může být chyták, že vám řeknou, že tady to je 30 mm a tamto 3 cm a budete počítat 30 x 3. Ne, ne, všechno musí být vždy ve stejných jednotkách, aby se to dalo počítat. Takže jsme se tady seznámili s výpočtem povrchu krychle a vypočítáme ho jako 6 x obsah čtverce 6 krát A A.